Dobrý den, vítám vás u živého vysílání FOMEI, kde se budeme bavit o LED panelech LEDROL. Já se jmenuji Honza Novák, jsem produktový specialista firmy FOMEI, starám se právě o studiové vybavení, o výbavu ateliérů, o navrhování a stejně tak se s naším týmem snažíme starat o vývoj tohoto vybavení, aby vám se dobře svítilo video, fotka, film, ať už děláte cokoliv. Celkově se LED technologie pohybují hrozně rychle dopředu. Když si vzpomenu, několik let dříve fungovaly malé LED panely, hodně se ještě svítilo na halogenové žárovky a nyní už máme takové technologie LED panelů, které se nám dříve ani nezdálo. A to hlavně kvůli vám. To jsem chtěl upřednostnit, že za tento vývoj, kterým FOMEI prochází, můžou hlavně naši zákazníci, kteří nám podávají feedback a komunikují s námi, a zároveň FOMEI ambasadoři. FOMEI ambasador je hrozně zajímavý projekt, který vlastně spolupracuje, kdy FOMEI spolupracuje s předními českými i zahraničními fotografy a ti právě používají naši techniku, podíví se na jejím vývoji, dávají nám zpětnou vazbu o tom, co se jim líbí, co se nelíbí, co by šlo zlepšit. A díky tomu my poté vyvíjíme právě takové produkty, jako je FOMEI LEDROL. Co se týče technologie, myslím si, že má velkou budoucnost. Hodně fotografů se mě často ptá, jestli je to dobré i na fotku, nebo jestli se má používat hlavně na video. Já si myslím, že to záleží hlavně na každém z vás. Já třeba konkrétně používám tyto LED panely i na focení, zároveň se s nimi často streamuje. Však teď momentálně na mě svítí a teď právě dělají to světlo, díky kterému na vás můžu mluvit. Tak, nyní se přesuneme k panelům LEDROL. LEDROL panely jsou malé i velké. Hlavní myšlenka tohoto panelu je, že jsou ohebné. Je to vlastně ledka všitá do látky. Co je v tom vlastně za výhodu? Když si představíte, že streamujete například doma nebo v malém studiu, potřebujete nasvítit scénu, úplně ideální je mít něco malého, co hodně svítí. Ale když máte světlo se softboxem, až tak dobře to nejde. Buď to se vám to někde zadrhává o poličku, nebo narážíte na to, že softbox je moc blízko a tím pádem vlastně nenasvítíte tu scénu tak, jak byste chtěli. A tak postupem času jsme se dostali k tomu, že jsme potřebovali vymyslet něco malého, lehkého, něco, co bude fungovat i v malých prostorách, ale zároveň se to bude dát používat na velkých scénách. No a právě proto vlastně LEDROL, jeho konstrukce je opravdu malá a vejde se téměř kamkoliv. Krom toho, že může fungovat takhle jako panel, tak je vlastně celý ohebný. Ukážu. Stačí ho takto vedepnout z křížového držáku. A můžeme ho srolovat. Dělat si s ním vlastně cokoliv. Jak jsem říkal, je to ledka všitá do látky, má solidní výkon a krom toho, že ho můžeme takto snadno srolovat, tak má po celé zadní straně suchý zip, díky kterému můžeme třeba dát suché zipy na desku, na tu desku velkou, nalepit tyto LED panely a vytvořit si jednu velkou LED stěnu, nebo používat ty LED panely jinak. Nejčastější způsob však je právě toto připevnění na křížový držák, který se dá polohovat. Stačí tyto tyčky zasunout do rohu a máme panel vypnutý. Krom toho se ten křížový držák dá i posouvat nahoru dolů, ohýbat a pracovat s ním i jinak. Toto je hlavní výhoda LEDROL panelů. Co byla častá otázka, zdali to má vliv na kvalitu světla? Nemá. Stojíme se za tím, že vlastně tyto LED panely dávají stále pořád kvalitní světlo, jako když si koupíte jiný panel. Máme změřené CRI i barevné spektrum. Kvalita CRI je 95+, a tudíž by fotograf ani kameraman neměl mít problém s tím, jak bude jeho obraz vypadat. Tak, co jsou tedy hlavní výhody? Variabilita, efektivita, nenáročnost na prostor a dále
také hmotnost. Když si představíte, že máte jedno velké světlo o takovémto výkonu, na něj ještě musíte nasadit softbox, je tam velká páka, je tam velký softbox, člověk se s tím musí tahat, není to úplně příjemné. Zde máte ovládací jednotku dole a pouze kabelem propojený panel, který skoro nic neváží, můžete s ním manipulovat, jak chcete, i když ho dáte do výšky, tak nemáte vůbec starost s tím, že by něco vážil, takže ho můžete pohodlně s ním manipulovat. Upevnit samozřejmě můžete na klasický stojan s klasickým spigotem, s klasickým stativovým vlastně zakončením. Tak, nyní také k nastavení. Co se týče nastavení, máme tady klasické 5600 Kelvina panely, to znamená, zde není proměnlivá barevná teplota, zde svítíme prostě denním světlem, jedním spektrem. Pak zde máme jeden panel, všechny vám pak ukážu v prezentaci, který umí i RGB, to znamená, ten má vlastně teplé diody, studené diody a RGB diody, je dělený na tři, takže vlastně po boomu s RGB LED technologií jsme si řekli, že chceme mít jeden panel určitě RGB, budeme v tom pokračovat. A krom samotného RGB HSI spektra, které můžete nastavit, Hue, Saturation a Intensity, tak se pak můžeme dostat i k tomu, že tam jsou efekty. Efekty jsou výborné pro video, ale i pro fotografii, o tom si taky ještě popovídáme později. Všechny LED panely u sebe mají takovéto balení, buď to je to studiová taška nebo kufřík, kde to je polstrované, a to je další z výhod, o které jsem chtěl mluvit, protože takto velké světlo, které za mnou vidíte, pak zbalíte do jedné z těchto tašek a vyjde se vám pohodlně do skříně. To znamená, ani na převoz, ani na domácí uskladnění, tak nezabíráte mě žádný prostor. Tak, nyní bych vám rád ukázal několik vlastně fotografií, které jsem vyfotil, a technických specifikací, protože původní myšlenka byla, že tady budu mít modelku a ukážu vám svícení přímo naživo. Bohužel toto nepůjde, protože jsme v situaci, v jaké jsme. Vyfotil jsem vám tedy alespoň několik fotografií dříve a ty vám nyní ukážu, můžu vám na nich něco předvést. Tak, je tady přehlídka vlastně těch LED panelů jednotlivých, takže když začneme projíždět, tak se dostaneme na Fomi LED Roll 250. Tak, omlouvám se, Fomi LED Roll RGB 100. Tak, co se týče výčtu vlastností, tak věrnost bere v sérii, ta je důležitá u každého LED panelu, ta je tam 95. Pro ty, kteří by vlastně nevěděli, o jakou hodnotu jde, tak u LED světel je to velmi důležité, protože vlastně jedná se o rendering neboli zobrazení barevného spektra, kterým to světlo svítí. Když si to představíte, tak denní světlo v normální poledne, kde nám svítí sluníčko, je oblačno, tak má CRI 100. To znamená, když mu svítí červené jablko a dám ho na toto světlo, nebo když koukám na fotku vytisknutou na tomto světle, tak vidím ty barvy správně, tak, jak by měly být. Když ale mám nějaké svítidlo, které má CRI, dejme tomu 75, tak už poznám, že ty barvy můžou být vyšisované, nemusí být věrohodné a nemusí to být ono. Proto je toto hodnota, která ovlivňuje výsledek naší tvorby, protože chybějící barvy ve spektru se pak v postprodukci těžko nahrazují. Dále máme tady výkon 100 W, ten je ale dělený do vlastně dvou zdrojů, což znamená RGB čipy a teplé a studené čipy. Nejsilnější výkon se nám dostává na 5600 Kelvina, kdy naplno svítí studené i teplé LED diody. Můžeme použít světlo na baterie V-mount. Baterie V-mount jsou sice větší, ale bohužel už jsou potřebné pro tyto větší studiová světla, které už nemůžou napájet menší baterie,
A je to velmi pohodlné, když cestujete do terénu, když chcete například udělat studio někde u lesa, nebo když máte venkovní scénu, kde je šero, perfektně se tam dá svítit. A vlastně těch baterií V-mount je mnoho druhů, některé jsou dražší, některé jsou levnější. Liší se hlavně kapacitou a i funkcemi. Můžete je vidět u nás na e-shopu. Co se týče váhy 0,8 kg, to je, řekl bych, hlavně na pocitu toho člověka, jak těžké vybavení je zvyklý tahat. Nicméně velmi důležitá je plocha toho světla. Když se podíváme, výška a šířka 61x46 cm. To není až tak důležité z hlediska toho, jestli se nám to někam vejde nebo ne, protože to srolujeme. Důležité je to však z hlediska měkkosti nebo tvrdosti světla. Jsme zvyklí svítit nějakou scénu, někdo je zvyklý na tvrdá světla, někdo je zvyklý na měkká světla. A tato plocha, ačkoliv můžeme změnit pomocí nějakého ohybu, tak v plné velikosti panelu bude dávat určitý druh světla. A to se nám musí líbit samozřejmě. Jo? A obě jsme se to světlo pořídili. Takže to vám pak budu ukazovat na dalších fotografiích. A barevná teplota 2800 až 10 000 Kelvina necelých. Tam se to hodně liší podle toho, s jakým světlem se chceme srovnat. Nejčastěji se používá 5600 Kelvina, dále potom, když chceme udělat nějaké barevné posuny, nebo například to sladit s žárovkami na hotelovém pokoji, používáme poté jiné nastavení těch Kelvinů. Hlučnost 0 decibelů, ta je důležitá hlavně pro lidi, kteří natáčí, protože nevydává žádný zvuk, neruší to scénu, neruší to natáčení. Což si myslím, že je super. A dále jsem si pro vás připravil právě nějaké fotografie, které jsem s tím nafotil. Fotografie jsou neretušované, jsou absolutně holé, jenom stažené z fotoaparátu, aby bylo co nejvíc jednoznačně vidět, co s tím světlem se vlastně dá usvítit. Tak, vidíme, že takovýhle portrét, fotil jsem to teda celé na Nikon D500, na DX zrcadlovku, APC-čko, s tím, že jsem měl objektiv, který má 1680 rozpětí ohniskové vzdálenosti a rozpětí co je 2,8 až 4. Většinou se dostávám k té 4, protože na nejširší ohnisko se málo fotí. Takže když si to vememe, tak takovýto portrét na ISO 100, clonu 4 a 1/200 udělám bez problému s takovýmto světlem. Jedná se tam hlavně o to, že můžu vám říct luxy, můžu vám říct jiné měření toho výkonu, můžu vám říct vlastně wattový výstup, ale řekl bych, že tohle, takováhle fotka na ISO 100, clonu 4 a 1/200 je pro vás nejvíc směrodatná v tom, abyste si představili, jak se to světlo bude chovat, až ho budete mít doma. Jo. Dále tady máme půl postavy. Můžeme se ještě vrátit, prosím. Děkuju. Máme tady půl postavy, kde to je zase na ISO 100, clonu 3, 1/200. A tady zase vidíme tu věc, o které jsem mluvil před chvílí, tvar světla. Jelikož je to světlo 43x61 cm, tak vidíme, že perfektně osvítil vlastně horní polovinu těla. Hůře se už pak šíří dolů. Takže pro rovnoměrnější osvícení té postavy, jelikož to světlo je teď blízko hlavě a daleko od pasu, bychom to světlo museli dát dál a pracovat s tím. Proto jsem mluvil o tom tvaru, protože už výběr toho tvaru je velmi důležitý na projekt, který vlastně na výsledek projektu, na který ho vybíráme. Tak na poslední fotce vidíme umístění světla, jak to vlastně bylo celé svícené. Teď se posuneme dál. A tady máme RGB režim, kdy jsem svítil právě takovou růžovou, neonovou. Tam už je ISO 400, clona 3,5 a 1/200. Nikdo si může říct, že ten výkon hodně klesl, za mě to ale vůbec není problém, protože dnešní fotoaparáty, když se vemu při jakých ISech teprve začínají šumět, tak vlastně vůbec nemusíme dělat starosti. Už tady je 500, to dává úplně bez problému, kdybych tu fotku nazvětšoval, nepoznám, že tam bylo vyšší ISO, jenom podle toho, že to tam je napsané. A celkově musím uznat, že to podání barev mě uchvátilo, protože už dlouho fotím s barevnými filtry a ty barvy jsou prostě syté, pěkné. A výběr barev máte v krásně přehledném režimu Hue, Saturation a Intensity. Takže nastavíte si Hue, barvu, kterou chcete svítit,
ve stupních, na které jsme zvyklí třeba z Photoshopu, potom saturaci, jak chceme, aby byla ta barva sytá, a pak intenzitu, s jakou ta barva bude svítit. Za mě naprosto pohodlné, pohodové a hlavně user-friendly pro fotografa i člověka, který natáčí. Zase vidíme to umístění světla. A nyní se dostáváme na LED Roll 250 DMX. Je to nejsilnější LED Roll, který máme. Je vysoký 121 cm a široký 46 cm. Za mě je to naprosto boží velikost, fotilo se mi s ním hrozně skvěle, hlavně proto, že dává přesně tak měkké světlo, jaký já jsem zvyklý mít ze softboxu. A to je třeba hrozně super. Výkon 250 W už se hodně projeví právě na výsledku toho focení nebo natáčení. Jednak proto, že ten výkon je v celé ploše toho světla, což je například výhoda oproti svícení s jiným světlem se softboxem, protože zde každá ta dioda svítí rovnoměrně, rovně a už samotný ten LED panel bez softboxu dává velmi jemné a rozprostřené světlo. Za to, když si takto velký softbox nasadím na světlo, většinou to dopadá tak, že jsou tam mírné ubytky na krajích a nejsilnější vlastně zdroj světla je ve středu toho softboxu. Proto jsou LED roly tak pohodlné a oblíbené. Je mírně těžší, už váží 1,2 kg, to znamená o 200 gramů víc. A co se týče barevné teploty, už svítí jenom 5600 Kelvina. Už není ani RGB, už není ani proměnlivá barevná teplota, je čistě na bílé svícení. Nikdy mi to nějak nevadilo, protože přeci jenom tuto barevnou teplotu používám při focení nejčastěji a při natáčení jakby smet. Nicméně dá se pořád korigovat buď to barevnými filtry nebo jinými způsoby. Co se týče hlučnosti, pořád jsme na nule a také se dá použít na baterii V-mount. Ovšem k tomuto světlu už jsou potřeba dvě baterie, protože už je tam velký výkon, velký odběr, to znamená, aby jsme mohli nějakou chvíli svítit, tak z každé strany jde jedna V-mount baterie, což už je samozřejmě zase varianta pro náročnější fotografii, náročnější studia a náročnější projekty. Když se dostaneme dál, tak zde máte vyfocený vlastně portrét s tímto světlem na výšku. Chtěl jsem ukázat, jak to světlo vlastně se chová vůči postavě, když je ten LED roll postavený horizontálně. Vidíme, že vlastně, co se týče světla pod obočím, pod nosem, pod pusou, pod bradou, na klíční kosti, tak se to světlo chová velmi měkce. Téměř žádné stíny tam nejsou. Ale tam, kam svítí ta užší strana, to znamená za nos, za oko, tak tam už nám vznikají ty stíny, které máme rádi, které tam chceme, teda aspoň já jsem je tam chtěl. A i ty jsou měkké, ale jsou dosti výrazné. To znamená, je tady možnost si s těmito tvary hrát, různě je naklánět a různě si hrát s tím, jak to světlo, jakou to světlo na tom obliči nebo těle bude mít charakteristiku. Je to velká výhoda, jak jsem říkal, už jenom proto, že to světlo je rovnoměrné a ta velká plocha se dá samozřejmě regulovat. Tak když se dostaneme zase dál, tak zde je opravdu portrét, jenom portrét od ramen s tím, že jsem svítil horizontálně postaveným světlem. Zase, aby byl vidět jiný tvar. Zde vidíme výraznější stíny pod bradou, pod nosem a pod pusou, ale celkově do strany ten obličej nasvícen velmi měkce. Jak jsem říkal, manipuluje se s tím opravdu perfektně. Výkon toho světla mi dovolil mít ISO 100, CONU 3,5, 3,8 a jednu 250, což je při focení sled světly celkem skvělý. Musím uznat, že opravdu jo. Tak, jedeme dál. Teď máme LED Roll 100 DMX. Prosím ještě o slide zpátky. Tak, to je vlastně velmi podobný panel, ale když se podíváme, má 121 cm x 24 cm. Takže tento panel spíše napodobuje strip box. Strip boxy jsou velmi oblíbené. Jednak se s nimi perfektně fotí portréty, jednak se s nimi perfektně fotí kontury a celkově světlo, protisvětlo je vlastně velmi oblíbené. Ať ve filmu, videu, ve fotografii
a já ho třeba hrozně rád používám. Opět se dá napájet baterií V-mount, což je velmi důležité. Váží jenom 0,5 kg a opět svítíme jenom 5600 Kelvina. To se ovšem projevuje i na výkonu. Když si někdo může říct, že když je omezené světlo pouze na 5600 Kelvina, že to je nevýhoda. Za mě je to naopak výhoda, protože když si představíte, že máte bicolor světlo, tak se ten výkon, třeba například 100 W, dělí mezi teplé a studené diody a nejsilněji svítí v tom středu na těch 5600. Ale pro mě je výhoda, že zde je plný výkon všech 100 W, těch 5600 Kelvina, takže oproti bicoloru třeba toto světlo je mírně silnější, což se při fotografii určitě hodí. Když se dostaneme dál, tak na první fotografii můžeme vidět tvorbu kontur čistě bez jiného světla. Na druhé fotografii jsem chtěl ukázat, jak to vypadá, když jsou ty kontury vlastně vsazené do světla z 250, kterou jsme si ukázali před chvílí, a na třetí fotografii jsem vyfotil celou scénu. Ta celá scéna není tady moc jasná. Vpravo úplně vidíte vlastně ledro 250, ten černý stín, který svítí jako hlavní světlo na katku. A vzadu je to světlo na tvorbu kontur. Obě světla jsou zhruba 1,5 metru daleko. Jak vidíme, mohli jsme svítit na ISO 100, zónu 3.8, 250 a bylo to pohodlné, bez starostí. Nemusím tam řešit, že bych musel zkracovat čas, naopak prodlužovat čas, abych měl tu scénu světlou a nemusel jsem vůbec nějak improvizovat. Prostě jsem nastavil ISO 100, clonu, závěrku na 200 a jel jsem, fotil jsem a byl jsem sám příjemně překvapený, když jsem to testoval, že to s tím jde tak pohodlně a nemusím řešit žádné kompromisy. Jdeme dál. Ledroll 62 DMX. Bohužel s tímto světlem jsem vám nic nenafotil, nicméně není to až taková škoda, protože jeho velikost je stejná jako u Ledroll 100 RGB DMX a jeho charakteristika světla je stejná. Tam jsou důležité dvě vlastnosti. Za prvé, že je tam zase barevná teplota jenom 5600 Kelvina, tak i když je to světlo vlastně slabší výkonově, wattově, než ta Ledroll 100 RGB DMX, tak vlastně ve výsledku ve svítivosti těch 62 W v jedné barvě bude dávat velmi slušný výkon. 61x46 cm, opět se dá krásně zbalit do ruličky, můžu ho kamkoliv šoupnout, buď to do batohu, nebo do přepravní tašky, která je součástí. A jako poslední tu máme Ledroll 18. Ledroll 18 je moje velmi oblíbené světlo, hlavně na cesty. Není už celé ohebné, protože vzadu má malý ovládací box, ukážu vám ho za chvíli, tak když se vrátíme k letkám. Nicméně zde už funguje napájení na baterie MPF. NPF baterie jsou malé, klasické, zná je skoro každý a jsou levné. Vychází ze Sony a používaly se dříve do kamer, dnes téměř do každého LED světla. Zde si pak můžeme prohlídnout Ledroll příslušenství. Ledroll příslušenství vlastně se stává z rámu na softbox, potom je tam bílá výplň do toho rámu jako softbox, a potom je tam softbox s voštěnou. Ty fotky na první pohled nejsou až tak rozdílné, ale ta první fotka ukazuje, že bez ničeho je to pěkné, rovnoměrné světlo. Druhá fotka má na sobě ten Ledroll rám na softbox, který má zevnitř vlastně lesklý střed, lesklou látku a není tam ta difúzní látka softboxu. Tudíž nám to pouze jenom usměrňuje více světla dopředu, je tam nepatrně více světla a více vyplněné pozadí. Při použití softboxu můžeme vidět, že nám ta fotka trochu stmavla. Tam je důležité hlavně to, že to světlo nebude měkčí. Při použití látky na stejně velké ploše světla to světlo nezměkne. Ono je rozdíl mezi měkkým světlem a homogenním světlem. To znamená, jeden druh světla, když ho chceme změkčit, musíme zvětšit plochu, a když ho chceme lépe rozprostřít, rovnoměrněji a udělat ho homogenní, tak tam můžeme dát tu bílou látku, která zamezí například tomu,
že se budou odrážet jednotlivé diody, že nám to bude dělat nějaké kresby na pozadí ty odrazy té látky a podobně. Takže zde se dočkáme pouze toho, že světlo má naprosto stejnou charakteristiku, akorát se rovnoměrněji šíří. A softbox s voštěnou, tam je asi největší rozdíl. Jednak nám scéna stmavla a jednak je tam vidět, že se omezil tok světla na pozadí. Voštěnový filtr je naprosto úžasná věc, měla by se používat častěji a nejvíce se hodí právě při focení, při natáčení a například, když chcete omezit tok světla do objektivu nebo do diváků nebo na samotného fotografa anebo právě na to pozadí, které já si nechci osvítit. Tolik k příslušenství, jak vlastně vypadá, když se používá nebo nepoužívá. Tak, tím jsme se dostali na konec této prezentace a teď se vrátíme zpátky těm leckám a ukážeme si to příslušenství naživo. Tak, softbox na LEDRAW 250 s voštěnovým filtrem vypadá takto. Pracuje se s ním absolutně jednoduše. V podstatě takhle, jak ho vidíte, tak můžu celý softbox krásně odepnout a sundat z toho LED rollu. Doufám, že to je krásně vidět. Nebo můžu sundat pouze voštěnový filtr, nebo můžu sundat difúzní látku. Jak jsme si ukazovali na těch fotkách, tak druhá fotografie byla lehce světlejší, tam byl pouze tento rám na softbox. Druhá fotografie, tam byl rám na softbox plus difúzní látka, teda omlouvám se, třetí. A poslední fotografie byla s tím rámem, softboxem a ještě voštěnovým filtrem. Voštěnový filtr má celkem jasnou funkci a krásně se ukáže právě na tom, jak omezuje tok světla. V podstatě, dokud já s tím softboxem teď otočím a dokud vidíte tu látku bílou, tak na vás světlo svítí. A jakmile vám zmizí, tak tam už to světlo nejde. Přesně tak funguje vlastně voštěnový filtr, který omezuje tok světla přesně tak, jak jste to teďka viděli. Tak, dále. U 62 panelu a u RGB panelu jsou dostupné přímo v balení takovéto vlastně difúzní látky vypínací. Opět se pouze přichycují ze zadu na suchý zip. Stačí odepnout. A sundat. Tak. Tato difuzní látka je vlastně vypnutá pouze pomocí dvou tyček. Zde poznáte, že tato strana má být dole, protože tam má vykrojení na kabel. A opět funguje hlavně tak, že zamezí tomu, že se vám například ve fotografovaném předmětu nebo v očích budou odrážet jednotlivé letky a zároveň to světlo bude mít lepší homogenitu, to znamená, bude se rovnoměrněji šířit, nebude tam žádná kresba z odrazu, z toho, že ten panel vlastně není dokonale rovný, ale má své ohyby, ale bude se šířit naprosto rovnoměrně. Stejně tak jednoduše se nasazuje veškeré příslušenství, včetně softboxů a dalších. Kreativitě se mezi nakladou a proto vlastně jsme přišli i s tímto světýlkem. To tady bylo jako jedno z prvních. LED Roll 18. Já ho používám moc rád. Opět tentokrát není ten softbox balení,
ale má úplně stejnou funkci, takže lze si ho solo dokoupit právě k tomu světlu, kdy rám slouží k tomu, že odráží to světlo kupředu, to, které by se normálně ztrácelo do stran, a zároveň můžeme natáhnout difuzní návlek, který tentokrát lehce zvýší plochu toho světla, ale že by došlo k nějakému velkému změkčení, to se úplně říct nedá. Tak, co se týče tohoto softboxu, má úplně stejnou technologii jako softboxy, které můžete dokoupit ke všem těmto světlům. Vlastně ve výsledku z toho softboxu, co držím v ruce, nebo z toho, co je za mnou, tak dostanete takovou tu placku, kterou lehce schováte do kapsy a můžete jít. To znamená, další výhoda těch LED rollů spočívá v tom, že to příslušenství nezabírá místo, stejně jako ty světlo nezabírají místo. Celé to světlo se vejde do tohoto kufříku, protože se ten panel namotá na ruličku, uloží se dovnitř i s ovládací jednotkou a takto můžete mít vlastně 4 kufříky a celé to studio si odnést do auta. Tak já tady vrátím softbox. Mimochodem, budu hrozně rád za dotazy, protože si nerad povídám jenom sám se sebou, takže pokud vás cokoliv zajímá, pište dotazy, ptejte se, a já na ně rád odpovím. Pokud budu vidět odpověď, pokud nebudu vidět odpověď, tak to prostě zjistím a napíšu vám to potom do komentářů. To zní fér, ne? Mám tady, koukám, první dotaz. Jak dlouho vydrží svítit na plný výkon? Myslím výdrž baterie. No, takhle. Záleží na tom, které světlo. Co se týče té 18-ky, většinou s tím dám 1-2 workshopy, to znamená, vydržím s tím svítit třeba hodinu a půl, 2 hodiny, ale musím se přiznat, že jsem nikdy nesvítil na plný výkon celou tu dobu. Většinou se s tím svítí na modelku, pak se trochu stlumí, zase se s tím svítí jinde. To znamená, na plný výkon bych řekl, že tak minimálně hodinu bez problému dá. Ještě navíc máme 2 druhy baterií, MPF 750 a 960, takže ta baterie má i potom dvojnásobnou výdrž, co se týče té dražší varianty. Co se týče těchto světel, opět záleží na výkonu. 62 W na jednu baterie MPF, kterých je taky více druhů, tak bych řekl, že vydrží úplně bez problému 3/4 hodiny až třeba hodinu a půl podle právě té kapacity, kterou vlastníte. Co se týče těchto dalších světel, 250 bude mít tak podobnou výdrž, protože má sice 250 W, ale je na 2 baterie, takže pořád bych se pohyboval okolo té 3/4 hodiny až třeba hodiny a půl. A pořád si musíme tady uvědomit, že většinou na projektech nesvítíme opravdu celou dobu na 100%. Co se týče těch výdrží ještě, tak hodně dobře funguje, když vlastně přijedete třeba k nám sem do Hradce, chápu, teď je špatná doba, ale můžete si ty světla vyzkoušet. Jo, máme tady vlastně showroom v Hradci Králové, máme showroom v Praze, plus ještě máme spoustu fotopartnerů, kteří nás distribuují a tím pádem vy se můžete domluvit schůzku, například se mnou, zavolat mi, říct čau Honzo, sledoval jsem tvůj livestream, hrozně mě zaujaly ty LED panely, ty LED roly, mohla bych se stavit a podívat se na to osobně, řeknu jo, jasně, není problém a domluvíme si nějaký termín, s tím, že myslím si, že lepší je, když víte přesně, o co jde. Tak, co se týče ještě LED rollů. Můžeme si ukázat vlastně ty jednotlivé funkce toho LED rollu RGB, který je tady asi nejzajímavější z této série, jak pro fotografii, tak pro video. Toto je ovládací jednotka, která se většinou někam zavěsí, hlavně do přístupu člověka, který ho chce ovládat.
Nebo je pak ještě možnost ovládat to celé za pomocí ovladače, který se ale dokupuje zvlášť. Když si tady můžeme si tedy vybrat Hue, Saturation, Intensity nebo Color, to znamená barvu v kelvinech. Samozřejmě Dimmer, to je zase zesílení, stmavení, channel a scénu. Nejdřív si projedeme ty scény, ať máme nějakou zábavu. Tak, první scéna maják, druhá scéna opět maják, akorát tentokrát bude policejní, jasně. Pak máme záblesk. Tady se nám mění HSI, to znamená Hue, Saturation a Intensity, vlastně pořád jde do kolečka, střídají se barvy. Televize, efekt, koukám na televizi. Svíčka, lehce plápolá, je to teda hodně silná svíčka, samozřejmě. Stroboskop, pak tady mám výstražné světla, řekl bych. Ano. Pak máme blikající R, G, B. Tak a je tam celkem 20 scén. Ty se dají určitě využít pro tu tvorbu, ale teď něco použitelnějšího například pro fotografii. Co se týče RGB scény, tak máme možnost si vlastně volit celou škálu barev v nějakých 360 stupních. Tak, když si zvolím barvu, ta se mi nelíbí, tak počkejte, já vyberu nějakou hezčí. Tak, ta je třeba hezká. Tak si můžeme vybrat saturation, to znamená, jak bude ta barva sytá, výrazná. A intensity, intenzitu té barvy. Samozřejmě bicolor režim asi vysvětlovat nemusím. Jak bych si měl sestavit studio ze 4 světel, když bych měl mít studio na natáčení i na focení? No, popravdě záleží hodně na tom, co chcete natáčet a co chcete fotit. Za mě je super mít vlastně studio z LED světel, ale je důležité právě uvědomit si, jaké je to využití. Zdali potřebuju 300 W světla se softboxem, které budou vlastně vydávat úplně šílený výkon, nebo zdali mi stačí právě měkčí světlo z LED panelu nebo z LED roll panelu. Tak, úplně nejuniverzálnější studio vlastně na natáčení, kdybych chtěl být streamer, tak za mě je ideálka mít dvě světla kontra, vytvořit si konturu, protože to je úplně ideální odpíchnutí od pozadí, a dvě světla ze předu, buď to ze středu, kdy mi to udělá dobré svícení obličeje se stínama na kraji, anebo dvě světla do stran, kdy jedno bude hlavní a jedno na výplň stínu. Myslím si, že i kdyby se nepoužilo toto studio přesně takhle, jak já jsem řekl, tak se využití těch světel najde jinde. A tak bych použil nejspíš dvě stovky strip boxy ze zadu právě na tvorbu kontur, nebo z boku na opravdu vysvícení těch stínů, a dvě 62, anebo v případě kreativnějších streamerů a fotografů RGB světla. Protože například, kdybych pak chtěl přijít z toho streamu na fotografii, tak RGB světlo je naprosto skvělá volba, můžete si tam navolit barvu, jakou chcete, udělat atmosféru, udělat ohromně rozdílnou fotku, protože ty barvy jsou znát na těch fotografiích, když se s nimi někdo hraje. A stejně tak si můžete všimnout, že často youtuber nebo streamer má jako poznávací znamení to, jak má nasvícený byt, nebo to, jak má nasvíceného sebe. Vidíte ten náhled toho videa a už víte, že to je on a že vydal něco nového. Za mě tohle je super, takže určitě RGB světla jsou naprosto skvělé právě na takovouhle tvorbu atmosféry, kterou vlastně chcete na tom videu mít, a zároveň i na těch fotkách. Jak je to s případným servisem? Dá se samotné tělo světla vůbec opravit? No, popravdě se servisem jsme na tom velmi dobře. Zaprvé musím zdůraznit, že nekrátíme záruku,
To znamená, běžně jsou lidé zvyklí, že když si třeba kupují počítač a mají to na IČO, tak se jim zkrátí záruka ze 2 let na 1. U nás to neplatí. My počítáme s tím, že člověk, který si vybavuje studio, tak vlastně primárně to má k podnikání, že vlastně nikdo si nekoupí studio za 100 000, tak pro zábavu. A proto by měl mít normální záruku k práci, na kterou je to určené. To je první věc, co se týče toho servisu. Nekrátíme záruky, to znamená, když pořídíte světlo na IČO s 2letou zárukou, zůstane vám 2letá záruka. A zároveň snažíme se zaručit opravitelnost alespoň 10 let od vydání. Takže myslím si, že když budete mít jakoukoliv starost se světly FOMEI, tak náš servis se s tím vždycky poradí. Vždycky se snažíme víc vstříct a doufám, že to takhle bude fungovat i nadále a že to lidem bude dělat radost, protože je to obrovský kus práce, který se za tímto směrem právě dělá. Že naše práce nekončí jenom tím prodejem, ale snažíme se zajistit servis tomu zákazníkovi i na léta potom. A to nejenom servis, co se týče opravy světla, ale například i servis, že mi kdykoliv může zavolat, může se mi ozvat, ahoj Honzo, hele, nevím, jak nasvítit tohle, mám tohle světlo, poraď mi, nebo hele, nebliká mi to, nebo hele, nesvítí mi to. Já pak řeknu, no, tak zkusím mít baterky, jo, to bude ono, jo, tak většinou se dostaneme k něčemu takovému. Když bych chtěl menší bodové světlo, barevné, které by osvěcovalo jen pozadí, je nějaká varianta? Určitě těch variant je mnoho. Buď to máme tady malé LED RGB panely, vlastně, které jsou velikosti zhruba mobilního telefonu, plus jsou magnetické, takže buď to je můžu schovat za světlo, za stojan, za stativ, za monitor a můžou mi třeba svítit na pozadí. Nebo pak máme například bodová světla, vyloženě bodová, například LED Mini. LED Mini je série světel, která je naprosto úžasná právě na toto dosvěcování a na kreativitu té hry se světlem, kdy dá se říct, že to je malý Fresnel. Fresnelová čočka je čočka, skrze kterou svítí světlo a ona ho zaměřuje do bodu. Tak přesně tohleto je v malém provedení, buď to LED Mini 15 nebo LED Mini 30. A můžete si určit vlastně velikost toho kuželu u té 30W varianty a můžete si právě vysvítit takhle například pozadí, můžete si vysvítit atmosféru bytu, nebo se s ním perfektně dělají kontury. Dá se s tím takhle třeba večer simulovat světlo z lampy. Těch využití je opravdu spousta. Tak, co se týče toho barevného světla, to jsem vlastně nedořekl, ty LED mini světla, ty bodové, tak jsou jenom jednobarevné, to znamená, tam doporučuji potom zkusit barevné filtry, se kterými pracuji velmi často, i když máme RGB varianty světla, protože s těmi barevnými filtry si můžete jednak dobře vyhrát a jednak je použít na světla, které RGB nejsou. A tak pomocí těchto galových filtrů nebo barevných filtrů můžete vytvářet atmosféru i doma teďka s tím, že už tam nějaké světla máte. Ten balík 12 filtrů, který má tuším nějakých 30x30 cm, každý ten list, tak tam máte 12 barev, jmenuje se to Variety Pack a konkrétně každý tento filtr můžete nasadit, vyzkoušet si ho a potom, když se vám to líbí, tak si třeba koupit i větší roli na větší světla, na větší softboxy a vyhrát si s tím světlem více. Je to absolutně na vás. Tak, další dotazy. To mě zajímá, co mi ještě budete chtít. Co se týče LED světel, RGB světla. Co se týče RGB stovky, tam je ještě velká výhoda, když máte třeba jedno tohleto světlo, tak máme potom menší RGB panílky, právě o kterých jsem mluvil, a s těmi se to velmi skvěle kombinuje, když třeba natáčíte nebo streamujete, protože sice máte RGB světlo o velikosti 40x60 cm zhruba, ale ten malý LED panel právě můžete schovat kamkoliv, můžete ho schovat třeba za záda, za židli, můžete ho schovat za monitor a nasvítit si vlastně i zákoutí, kam byste se s tímto světlem nedostali. Ahoj, jsem úplný nováček v téhle problematice a mám trochu hloupý dotaz.
Žádný dotaz není hloupý. Nikdy. Ptejte se na cokoliv. Proboha. Umí LED i záblesky, nebo je to jen trvalé světlo? Petr. Tak, co se týče LED technologie, tak viděli jsme, že umí i záblesky. Ne, prosím vás, je to hlavně trvalé světlo. Sice se pracuje s myšlenkou, kdy by LEDka měla blýskat, ale v podstatě jde o stejnou intenzitu momentálně, jako je vlastně plný výkon toho světla, takže to ještě nemá smysl. Nicméně je to trvalé světlo, což je naopak výhoda, protože si můžete hrát i s dalšími závěrkami, můžete s tím i natáčet a to je to nejdůležitější, vlastně to je ten nejdůležitější princip, kvůli kterému ty LED světla máme, hlavně kvůli natáčení, mimo focení. A myslím si, že do budoucna určitě jednou záblesky bude umět a kdo ví, jestli tady zase nebude nová technologie. Jo, třeba LEDky už budou minulost, stejně jako dřív halogenové žárovky a budeme tady mít něco nového. Na co se hodí to DMX? Vidíte, to jsem ani nevysvětlil. Všechny tyhle ty světla mají DMX. DMX technologie je vlastně způsob ovládání světel z buď to aplikací nebo světelných pultů mixážních, kdy vy si můžete nastavit na jednotlivých světlech, dejme tomu, že všechny tady ty světla máte na scéně a chcete je ovládat pomocí pultu. Tak si nastavíte kanály. Ty kanály znamenají, koliká ta startovací páčka bude ovládat to světlo a potom na těch jednotlivých páčkách můžete ovládat jednotlivé funkce toho světla a na dálku si vlastně svítit scénu anebo programovat ty panely a vytvořit si už přede naprogramovanou scénu na nějaké video nebo natáčení. Můžeme zde vidět vstupy Area 45, normálně na DMX, které se dají samozřejmě zredukovat na klasický DMX port, ale Area 45 momentálně jsou velmi oblíbené a pomocí těchto vlastně Area 45 kabelů in-out tak vytvořit propojení právě do tohoto panelu a pomocí něj ovládat celé studio. Existuje i možnost, že to jde bezdrátově. Ano, existuje, ale je to trošku problematičtější z hlediska toho, že tam je potřeba další zařízení jako přijímač signálu, vysílač signálu a potřebujete aplikaci. No, nyní už si myslím, že jsem vám řekl snad skoro úplně všechno, takže pojďte do mě s otázkama. Napadá vás ještě něco? Já nevím, jak jsme na tom časově teda. Nejsou dotazy. Tudíž teda já už asi děkuju za pozornost. Doufám, že se vám to líbilo. Pište dotazy klidně i po shlídnutí tohohle videa, protože ještě tak den nebo dva budu koukat do komentářů a případně odpovím, kdyby vás něco zajímalo. A doufám, že se vám bude dařit v tvorbě videa i fotky a přeju pěkný den.